Dobrý den, milí přátelé. První listopadové dny se připomínají mnohým z nás jako svátek dušiček. Prý až 4/5 obyvatel naší země si v těchto dnech najdou cestu na hřbitov ke hrobům svých blízkých, anebo aspoň vzpomenou na své zesnulé. A aby taky ne. Vždyť smrt je veliké téma, které se týká úplně všech. A tak máte-li chvilku čas, zastavme se k zamyšlení nad smrtí a vzpomenutí na naše zemřelé. To první, je smrt člověka opravdu definitivní konec jeho existence? Než na to zkusím odpovědět, zeptám se, co si o tom myslí vaše vlastní nitro. Proč vůbec chodíváte ke hrobům svých blízkých? Jak to, že nezapadli do zapomnění? Navzdory tomu, že s tím nemáme žádnou lidskou zkušenost, tak nás pomyšlení na pokračování života po smrti podivně přitahuje napříč kulturám, přes staletí lidských dějin. Tušení nějakého pokračování existence po smrti máme v sobě. A asi nejpřesnějším vysvětlením tohoto jevu je tvrzení Bible, která v knize Kazatel říká: Bůh všechno učinil krásně a v pravý čas a lidem dal do srdce i touhu po věčnosti. To znamená, je to v nás. Je to zvláštní dar Boha Stvořitele nebo také tajemství toho, že nás lidi Pán Bůh stvořil ke svému obrazu. Hluboko v našem nitru je neuhasitelná touha po životě, který pokračuje i po smrti. Přírodovědkyně profesorka Anna Strunecká říká: Jsem přesvědčená a vím, že smrt je proces transformace života do jiné podoby. Mám už věk, kdy řada mých kolegů, přátel a blízkých odešla. Zažila jsem smrt zblízka ve své rodině a moje přesvědčení, že se jedná o transformaci do jiné formy života, mě usnadňuje vyrovnat se jak s odchody blízkých, tak i s přípravou na vlastní smrt. Dnes se na smrt dívám se zvědavostí a s očekáváním. Proč jindy utíkáme před smrtí? Možná, že jste se spíš potkávali s přístupem ke smrti, který se tomuto tématu vyhýbá. Stává se, že i když někdo ve stáří či při vážné nemoci začne o smrti mluvit a chtěl by třeba něco předat, něco uzavřít, nějaké vztahy před smrtí urovnat, tak jeho okolí se jakémukoliv pomyšlení na smrt brání. Tohle ani neříkej, tohle si nepřipouštěj a babi, ještě si spolu zatancujeme. A když pak ale doopravdy nadejde chvíle smrti, pak s umírajícím neumíme zůstat, odlifrujeme jej do nemocnice a v nemocnici za plentu, protože se nějak bojíme být v blízkosti smrti. Není toto utíkání před tajemstvím smrti zbytečné? Moudrý král Šalamoun už kdysi dávno vyslovil: lépe je jít do domu truchlení, než vejít do domu hodování, neboť tam je zřejmé, jak každý člověk skončí a živý si to může vzít k srdci. Ano, setkání s umírajícím člověkem nemusí být jenom smutné, bolestné, frustrující. Opět si tu dovolím odcitovat i něco ze zkušenosti současníků. Paní profesorka Renata Složilová vypráví: Nebyla jsem nikdy s umírajícím člověkem a měla jsem z toho strach. V okamžiku, kdy pája zemřel, se v místnosti objevilo něco nepopsatelného. Jako kdyby někdo rozsvítil tisíce žárovek. Prožívala jsem pocit, že najednou nemám žádnou otázku, protože vím naprosto vše. Vše si uvědomuju a nepotřebuju nic vědět. Vnímala jsem něco úžasně krásného, paradoxně. Vlastně i z výrazu páji nebylo znatelné, že by trpěl nebo že by mu nebylo dobře. Pořád jsem vnímala, že tam nějakým způsobem je. Smrt je veliké tajemství. A já si troufám tvrdit, že hledání toho, co je za ní, nás může přivést k důležitým skutečnostem. A opět tu Bible vystihuje a nabízí řešení tohoto dávného lidského problému kolem smrti. Ve 2. Timoteovi 1:10 je napsáno, že Spasitel Ježíš Kristus
zlomil moc smrti a vynesl na světlo nepomíjející život. A tohle je, milí přátelé, opravdu průlomové pro naše vyrovnávání se se smrtí. Smrt nás totiž děsí, protože z ní cítíme trest za hřích, za naši neposlušnost vůči Bohu. Vzešli jsme z Boží ruky, od něj pochází ta naše touha po životě, po lásce, po vztahu a po věčnosti. Jenže svým hříšným nasměrováním jsme si vykoledovali oddělení a smrt. A napravit tohle selhání my neumíme. Ježíš Kristus ale přišel a moc smrti zlomil. Už to je vybojováno. Mesiáš Ježíš nasadil svůj život a z prokletí smrti nás vykoupil. Vrcholné poselství Evangelia nám říká, že Bůh tak miloval svět, že dal svého syna, aby každý, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. A tak pro tuto dějinně zásadní událost, pro záchranu vybojovanou Mesiášem Ježíšem, smí každý, kdo tuto zprávu přijal, kdo jí uvěřil, smí očekávat věčný nepomíjející život. Díky Ježíši Kristu smíme žít tento pozemský život ve svobodě, beze strachu ze smrti. Díky Ježíši Kristu mám zaslíbený život věčný v jeho království. A díky tomu také smím na své zesnulé ve víře myslet jako na ty, kdo mě jen o chvíli předešli do oné slávy. Přátelé, najdete-li ve svém životním hledání Krista, pak se vám pomyšlení na smrt a na vaše milé zesnulé stane zdrojem radostné touhy. A to je v tomto životě opravdu výhra. Přeji vám krásné dny i tohoto počátku listopadu.